A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Plotková. Jana Plotková, česká herečka, ale trošku i světová herečka, že jo? No, tak hrála jste v nějakých zahraničních filmech. V jednom. No, tak zahraniční trošku jsem řekl, no. Tak evropská v tom případě. Jo? No tak evropská, ale taky moderní, teď hrajete něco na tom digitálu, že jo, na webu, máte takový... Ano, to proběhlo. Takovou sérii. Čili jedete v těch modních trendech, jedete v nich i v soukromí? Jak to jste jako moderní žena? Nevím, co tím myslíte, moderní žena? Co si potom představujete? No všechno. No tak asi jo. Jdu s dobou. Jdete s dobou? Tak proč se takhle ptáte nemoderně? Tak já nevím, co, jak vy si představujete slovo internet, moderní. Internet, sociální sítě. Jo, tak to samozřejmě ano. No, to ovládáte. Telefon mám. Telefon máte. Počítač taky, takže asi ano. No tak vidíte, vy ovšem jste taky nositelka Českýho lva, že jo? Za protektora, nebo za co to bylo, že jo? Za protektor. Jo, protektor. No, a to už je dávno. Teď jsem koukal, teď máte takový staromódní roupy, jako že jste na chalupě, nebo co? No tak to je stará móda, ne? Jak stará? No já se ptám. Ne vůbec, to ne. Máme tak teprve rok. Jo, aby jako mrkev zasadíte, nebo... To ještě nemám. Jo, ale už máte takový nadšení ve očích, jako. No. Že se na to chystáte. Já už přemýšlím, kam tu mrkev dám. Že bude zelenina, jo? No. A proč? Proč? No. No, protože máme takovou touhu vždycky z té Prahy odjet. No to chápu. A každý víkend jsme vymýšleli, kam bychom odjeli. Ne, to chápu, odjet. Takže najednou přišlo tady to místo, které nás úplně nadchlo. Je to polosamota, je tam neskutečný výhled, ticho, klid, máme tam vlastní pramen vody. To je neuvěřitelný místo. A vy jste předtím měli nějak nedostatek? Doma? Ne, kdekoliv, no tak, že jste tak šťastná, že máte svůj pramen vody, že jo? No, protože my jsme dělali rozbor té vody a to je skoro jako kojenecká voda, to je úplně čistá. To oni píšou voda. Rádi tyhle, mě to taky napsali ty kurvy, no. No. Pak vám řekne, že jsou se tady, každý umřel v 35, ale to je... Taky piješ čaj, no to pil ten před tebou, v 37. Ale taky napsal, to je až kojenecká, takže já hned začal lemtat taky. No tak lemtáme taky a zatím no, máme svůj pramen a to. A dobře, ale já myslel tu zeleninu, to, že jedete na venkov a to chápu. No nevíte, to je těžký, protože tam chodí divoký zvířata, takže já to nemůžu vysadit úplně jakoby před chalupu, protože no, ale proč byste to vůbec jako vysazovala? Protože to je dobrý. Ale k čemu? Jako, že tam přijedete a půjde... A najednou si vytrhnete svoji mrkev. No a co to jako je za požitek? Jsi moje, jako... Jak jsi krásně růžová. Ne, já jsem... Vy byste na to nebyl pyšný, kdybyste si vypěstoval svoji vlastní mrkev. Na mrkev, promiňte. Mě tam roste hrozdový víno a já se o něj nestrám, to se vtírá. Tam jsou hrozně, já říkám, mě to je jedno... Pak si vezmu kuličku, tak jakože když ne... A to vás netěší, to vás otravuje. Neotravuje, no, ale já si s ním nezadám, jakože by kolem něj začal lítat a hnojit ho, no to ne. No, tak... Jestli chceš být u nás, dobře, a tě rád sežeru, ale že bych, a mrkev, že bych hnojil a hrabal a tam něco dělal a pak měl mrkev, jdu na trh, tam toho mají haldy. No to není ono. Jak to, já jdu na biofarmu. No dobře, a tak jenom vytáhnete šrajtofly a zaplatíte a to je všecko. A teď to si vypěstujete. Já neříkám, že nakrmím celou republiku, jo, ale já to vím, prostě ale je to dobrý. Tak, že by to odmala tohle a pak když to chroupete, tak něco jako prožíváte? Můžu. Jako si já jsem má... to ještě nezažil, ale těším se na to, až to zažiju. A už jste něco vypěstovala? Ne, my jsme tam fakt teprve rok, takže no, ještě takže ne. Takže začínáte. Ale teď jsem tam zasadila cibule, tulipánu, narcisu na jaro a nějaký zvíře mi to vyhrabalo, tak nevím, jestli se mi tam bude dařit. Divoký prase, ne? To se tam nedostane. Ty teď jezdějí střílet policajti všude po republice. Tam potkáte policajta, tak on loví prasata. Jejich odstřelovači chodí a kropějí prasata. Máme tam nějakou smečku, ale tu jsme ještě nepotkali. Aha. Ale pod tím plotem tam se prodere jenom zajíc anebo jezevec. Ale prej zajíci to nedělají, takže nevím. Asi to bude ten jezevec. Záleží. Já měl zajíce, hele, ten tam bydlel a rodinu měl vedle. A chodil od rodiny odpočívat ke mně.
to jsou taky individuální. No a pak jsou dravci taky, že jo. Mm. Máte tam dravce? Poštolky jsme viděli. No. No. A tak vy tam nejste dlouho a vy tam jezdíte vždycky spolu? Většinou, jo? No, s přítelem. On je přítel zatím, co pak? No nic, tak je to v pořádku. Tak ať jste dlouho přátelé, ne? No. Tak proč se to tak vleče? Vy jste ženatej? Dávno. Vážně? No, dávno. Vás si Ivanka vzala? Já jí. Já neuvěřitelný. No nic zásadního, no, zatím se nám do toho nějak nechce, nebo nepotřebujeme to. Takhle, jemu to. Nebo vám? Asi spíš mě, no. Ale? Ale to neznamená, na to, jako neznamená přece to, že s ním nechci žít dál? Nevím, no tak já nevím, co pozitivního na tom vidíte, že se vám do toho nechce. Já totiž mám takový jako dojem, že když nejsme vzitý, že se víc snažíme. To je iluze. Pocit, jako, že není. Že byla jste daná? Nebyla. No tak, já dvakrát. No, tak vlastně mám pocit, že když budeme takhle hezky pospolu sdílet si ten život, tak pořád budeme nadšený. Myslíte? Protože zatím daří, no. No tak je pravda, že některý lidi se z toho psychicky zblázní, když se vezmou, ale když jsou normální, tak jim to nehrozí. Myslíte? No tak já to vím. Tak já to ještě... Pan manžel je tady, jo? No je, no. Dobrý večer, no. Jsem to pro vás trošku rozkryl. On je optik, že jo? Mm-hmm. Mě bolej oči. No a prosím vás, tak teď jste v angažmá na Zábradlí, jo? Jo. No, jak třetím rokem. Jak se vám tam líbí? Strašně. Já to úplně miluju tam. Jo? No, jak je to malý, jak vlastně mám neustále kontakt s tím divákem. A my jsme teda teďko rok byli mimo, protože se rekonstruovalo. Ale 27. října oficiálně otvíráme a na to se nesmírně těším. A prosím vás, vy jako herečka máte takový ty tendence někdy to herečka mají ještě si dělat svůj vlastní program, kromě toho herectví, nebo jste oddaná herectví? No, víceméně jsem oddaná herectví. Jak na divadle, tak před kamerou. A jediný, co občas tak jakože dělám, že občas něco moderuju, ale já v tom nejsem vůbec tak jako jistá a zdatná, takže to jenom opravdu minimálně. Ale působíte tak jistě. Myslíte? No. No. No to je jedno, jestli jistá nebo ne, ale když působíte jistě, tak je to dobrý. Tak to je dobrý, no, ale není to tak. Ne? Mm-mm. A co jste moderovala? Třeba minulý rok jsme dělali s Jirkou Havelkou, nebo vlastně letos v lednu jsme dělali ceny kritiky. Aha. To byl takový dobrý křest ohněm. No a potom třeba pro časopis jeden takovou vůně roku se to jmenuje. Vůně roku? No, tak to taky s Jirkou Havelkou. Takhle, ale to je fakt jako jenom občas. Jenom občas, no tak ono, lepší začít pozvolna a pak třeba se ukáže, že to bude důležitý. Nemyslím si. Vy jste byla i v Cannes, že jo? No. Ale na červeném koberci, že jo? Protože jak jsem dostala toho lva, tak součástí byl i výlet do Cannes na jednu premiéru, na jednu noc, takže jsem vzala kamaráda a letěli jsme. No ale že jste šla po koberci, ne? Jo, no. Prosím vás, jaký to bylo? To bylo dobrý. Jo. To fakt bylo dobrý, protože ta záplava těch fotografů a jaká je tam atmosféra, jak tak jako lidi pokřikují, ale tak hezky. Ne jako tady, pojď sem, podívej se na mě, uhni a tak. Potoč se, dělaj, uhni. Nesvěť mi tady a tak, takže tam to bylo velmi takový jako laskavý. Takže vy jste si zažila tu chůzi. Já jsem si zažila chůzi a za mnou šla Naomi Watts, takže vlastně ty lidi jako nepotkáte samozřejmě normálně, tak to pro mě fakt byl jako velký pohádka, zážitek. No to byste měla, a pak jste byla v Monte Carlu taky ještě, že jo? No a tam jsem byla náhodou, protože jedna režisérka, která dlouho žila v Austrálii, najednou jsem přijela, napsala scénář a my jsme se tak potkávali na kafe, zatím ho teda nerealizovala od té doby, ale tak mě vzala do Monte Carla, no. Takže já jsem jako letěla s ní. Aha. A tam jsme strávili pár dní. Prosím vás, a vy jste takhle cestovala a teď jste se usídlila hodně v Česku, ne? Jako jo, ale s Filipem, s tím mým přítelem, jezdíme tak docela na takový větší dovolený, no. Takhle, a kdybyste si ho chtěla vzít, tak zhruba? No. Máte představu nějakou?
Já už jsem mu to říkala, on to ví, jo. Ale no. Já jsem mu říkala, že by mě nejvíc bavilo třeba jako po 20 letech. Po 20 letech čeho? Vy se smějete. Jako po 20 letech toho, no, toho jako vztahu přátelskýho? No, že už vlastně je to jasný. Že byste to oslavili svatbou. Mm. No, no, to by a mě bavilo. A proč po 20? Nebo po 30. Máte tendenci spíš přidávat. Jako. No, on by mohl mít trošku pocit, že to odkládáte, nemáte pocit? Já doufám, že ne. No, na co by přišel, že se... Co by přišel, že se chce ženit zítra? Jo, tak si ho vezmu. To je taky jo. Jo. Jste hodná. A vy jste odkud? Já jsem z Jičína. V Čechách. Rumcajs manka. No já vím, kde je Jičín. No tak jenom, abyste... No to říká, kde je Jičín. No a kde je? Pokud jste jela kamkoliv autobusem, tak jedete přes Jičín, jo? Všechny autobusy jedou do Jičína, jo? No. No nahoře je Jičín. Mm. No, tam se stavělo, a, no, Český lev, nebo jak se jmenoval ten hotel, kde vždycky byla ta přestávka pro ty autobusy, nebo jak se to jmenovalo? Český lev. No. To je cena, ne? Co? Ne, ten hotel v Jičíně, tam byl takový, tam byla vždycky přestávka s tím autobusem. Na nádraží? Ne, na, no, tam co stavěl autobus, já nevím, jestli to bylo nádraží, byl to Jičín a stavěl tam autobus. No, když ten se někam... buď na Novém Městě, nebo na nádraží. Nový Město tam žádný nebylo. Bylo. Tam byl starý Jičín. Starý město a Nový Město. Tam byl jeden Jičín. O něco větší než ten autobus. A... Nebyl jste v Novým Jičíně? V Novým Jičíně? Já myslím, že za mě Nový Jičín ještě nebyl. Že byl jenom starý Jičín. No nad Boleslaví nahoru je Jičín, ne? No tak jako tak, no, doprava. Je, nebuďte puntíčkářka. No ne, ale musím. No? No. No a tam přijel autobus, tam se stálo vpravo, byla restaurace, hnusná, to bylo v komunismu, o čem mluvím. Tak to já si moc nepamatuju. To možná vybombardovaný od té doby. Tam byla taková hnusná. Já si moc nepamatuju, no. V jakém roce jste tam byl? Asi 45. Jo. Tak to tam, jsme se minuli, no. No a to, tam tudy se jelo, kamkoliv se jelo, tak ten autobus zajel do Jičína, pak se jelo buď nahory někam, anebo zpátky domů zase, no. Tak asi máte pravdu, ale jestli to byl český, nebyl to Zlatý lev, nebo něco takového. Máte tam nějaký hotel v Jičíně? Jo. Jak se jmenuje? Znám dlouho nebyla. Ježi, vy jste mě chtěla zkoušet z Jičína, hele. A ukazuje se, že nevíte o Jičíně nic. Ale jo. Se podívám na Google, ne? Udělové koule. Udělové koule? Pak je tam hnedka jeden hotel vedle Kulturáku, ale ten je teda nově zrekonstruovaný. Kulturák, myslím, byl vedle, no? To bylo na Husově třídě, no. To nevím. V ulici jsme jako nesledovali. Jo, do toho hotelu, tam se šlo hromadně na toaletu, ve frontách. Jo, tak to bylo tam, tak to se asi zřejmě nějak jmenovalo, Zlatý lev nebo něco. No, nějak, ale nevím, jestli Český lev. To je, možná se to jmenovalo Praha, oni ty lety. Jo, to byl hotel Praha. Oni ale fakt, asi máte pravdu, to byl hotel Praha. No. Ježišmarja. Co? Byl to Praha, jo? Jste z Jičína? Jo. Děkuju. Tak to byl hotel Praha. Jo. A teď se tam se stavím. Tak, fu. Praha. A vy jste byla v Jičíně do kolika let, hele? No, do 18. Do 18, ale kolem Prahy jste nešla nikdy kolem hotelu. No a tam to bylo zavřený, takže já jsem se tam moc nekoukala. Vy jste chodila nějakou jednou štrekou pořád. 18 let a pak jste odjela do Prahy, jo? Ne, já jsem chodila na základku a ta končila před tím hotelem, takže já jsem... Jo, čili tak daleko jste se nedostala a pak jste šla už zase do Prahy studovat. A pak byl Gimple a to bylo z jiné strany, takže vlastně... A Gimple jste dělala ještě v Jičíně? No, no, no. Jo. A tak neříkejte, že jste z Jičína, protože lidi by možná čekali, že ho znáte a ono to zase tak úplně... Jo, tak vím Husovku, náměstí. No, to dobrý, je pěkný. Dobrý. Že znáte jednu ulici a náměstí. A vím, kde bydlejí naši. A víte, kde bydlejí vaši, no, gratuluju. Abyste, tak ty najdete vždycky, jo? Jo, vždycky. Tak paráda, no. Prosím vás, tak až pojedete do Jičína, pozdravujte tam ode mě. Vyřídím. A je jedno, kde, hlavně když to bude v Jičíně. Jo. Jana Plotková!